a můžeme jít na USA barevný stop. Tak, světla, kamera, Kong. Covid. Milí diváci, vítáme vás v dnešním... Zdravím všechny posluchačky, doufám, že jste zaznamenali mé kreace, které jsem dělal. Tohle bonusu nebude. Tvoje kreace budou mít úspěch. Pokud jste je neviděli, věřte mi, jakož to poslouchat jako podcast, byly velmi záživné. Já bych rád posluchačům a divákům vzkázal, že mám v pravý ponožce nějak něco špičatýho a štve mě to a už to nemůžu ani namatat. Covid. Jo, ten je špičatý. Jenže ona, ono takhle, jako ona ta postava je absolutně debilně napsaná, jo, jako tam kecá strašný koniny, jo, jako chudá herečka, ale jako ona potom, jak už jsme na to narazili, jako potom měla jako její kariéru, myslím, že i jako vyhrála nějaký Oscara. Jedna z hereček, který jim to nabízela, byla i Meryl Streepová, tehdy. Ale jako i Syn de Laurentiise povídal tátovi, jako že prý je, jako v italštině, tak mu povídal, jako, že je pro King Konga moc ošklivá. No a že ona na neštěstí pro ně tak italsky uměla, jak se s nima rozloučila. No a dostala to do Jessica Langová jako svůj debit, no. Asi nemyslím, jako, že byl problém v té herečce. To, co má hrát, jako, tak ta to... Ta postava špatně napsaná. Je výborně, ale je napsaná hrozně, no. Jako něco z toho je tak hrozně, až je to vtipný, jo, ale takhle, jako my jsme těch filmech všichni viděli hromady blbých blondýn, ale tato nevyznívá jako blbá, ale spíš jako retardovaná. Tomu se... Úplně mimo prostě. No, tomu se nedá nic mát. Ne jako, že nechápe, ale že je prostě... Vyplutá hlava. Jako kdyby byla někde úplně jinde, než se ve skutečnosti nachází. Jenže ona je to do značný míry i pointa toho filmu. Jo, protože... Že ona je na fůzka. Protože takhle, jako v tom originále, jako spousta lidí, jako spousta kritiků spatřovala, jako že prostě je nějaký... Že to je nějaký symbolismus, nějaký pád kapitalismu, že Empire State Building, obrovská opice, vás. Jo, já to tam fakt nevidím. Ne, že by to vadilo. A jako v tom remakeu, tam se to asi trošku chytli, ale tam v tom remakeu ten, kdo padne z vejšky, to je ta Dawn. Jo, protože souhlasí s tou maškarádou, že jo, a ve finále vlastně všichni jako dopadnou špatně. Jo, není tam žádný závěrečný obětí toho Jacka, dokonce bylo i natočený, že ten Jack jako potom, jak tam na ní kouká, jako je tam to obležení těch fotografů, jak se otočí a odejde. Ono to tam bych nemusí, protože já jsem to vždycky takhle chápal, že to takhle dopadlo. Jo, takhle já to vnímám, ale blbě se to sleduje, no. Já teď jenom ty, že sice za Nagyovi, že skutečně dostal Oscara dvakrát za Tutsi, za nejlepší herečku na vedlejší roli a potom za v roce 95 za film Operace Blue Sky za hlavní roli. Operace Blue Sky. Ale jak jsi to říkal, právě tak ono, svým způsobem se to mění pravo. I když šla třeba v úzovkách zachránit toho King Konga na té lodi taky. To jsem třeba nepochopil, že na jednu stranu vidí, že chtějí ublížit tomu zvířeti a potom s ním chce právě dělat exhibicionismus. Že na té lodi, že když se plavili, tak oni tam chtěli, že to byl úžasný záběr, kde bylo vidět, kde lodě americké. Americké lodě jsou velmi, jak to říct, krké, že jedna opice bouchne, spadne celá kuchyň. No to znamená, že byla takhle nádrž s ropou a i hned těsně vedle toho bylo to zařízení, těsně vedle toho byly postele, těsně vedle toho byla kuchyň a tak dále. A že jak se snažili právě zahobit, tak u nás se to snažila ochránit. A potom zase učila a chtěla proměnit, že to... No, ne, to ještě jako uvolení, že ona to chtěla, ale on je jako jí tam ten Wilson vyhrožoval, že prostě jí
zničí kariéru a ona v tu chvíli prostě sehlala zvolila tu kariéru nad nějakým zdravým rozumem, že jo? Který se zvolila na těma. Který měla. Který jako by měla kurpě. Jmenuji se Dvon. Víte, jako anglicky je úsvit, ale to pravdě já jsem písmenka, aby se to pamatoval. To už ti řekne o tý postoji, jak nás odpočíváš. Shodou okolností jeden z nás je minimálně jeden z nás je známý, o kterém typovala Von, že je každá postava. A to bylo známý z kopce. Půjde to z kopce. No, jako ten film. A tam byli všichni nějak z kopec, no. Podle ní? Ona byla v Amahách. Ježišmarja, jako hlád říct třeba o pici. Neříkej, budu to hládat. Znamení z kopce. Ale aspoň jsem pochopil, na co paroduje Shrek, když dračice chytne osla a on ji začne zahrávat lichotkama. To je přesně to samé. Já jsem očekal, že si tomu vyfoukne a objeví se takhle dýhle dva srdíčka. No to jako zaplať pánu, ono dost z těch našich řečí nevyplývá, no ten film se naštěstí nebere zdaleka tak vážně, jako jak by se mohlo zdát, občas tam nějaký vtipky jsou, ale jako zase ne tolik, aby to samo sebe nějak zkazovalo. Ale je to prostě občas prostě odlehčený, já nevím, představte si, já nevím, třeba první dva Supermany, jo, tak je to možná v podobném duchu, ten jo, asi jo. To je ten dobrý přirovnání, to je stejná doba, to zhruba stejná vlna filmu. Možná bychom, zatím ten Delorentis nestál, že jo, ta Supermana. Ne. Ale myslím, že scénáristi, že... Scénář napsal Mario Puzo, který napsal Motra, Supermana. A kdo to byl jedničce? A tak jsi řekl Delorentis? To byl producent. Kdo je Miška? No on studio, on založil. Jo. Studio. K tomu jsme se asi taky dostali. Skoro to musí. Řeknu faktickou poznámku, jak jste řekl, omlouvám se, že to vstupuju. My jsme byli s Honzou na pozemku do Laurentesu právě. Cože, kdy, kde, jak? V Neapoli stadion, oni vlastní fotbalový tým Neapol totiž do Laurentesa. Ten svět je malý. Je to ta stejná rodina právě. To je malý svět. Že, tak jsme byli na jejich... Ona to byl, že jo, italský producent, když byl Laurentis, který já jsem byl v Itálii, pak vlastně někdy v půlce 60. let začal fungovat i v Americe, a točit filmy v angličtině s americkými hvězdami, ale financování vlastně šlo z Itálie. Jo, a je to, že udělal to vlastně právě. Nějakou fotbalový klub. Poslední třeba film s Johnem Wayne, Střelec, byl produkovaný Italama, takže je to vlastně de facto fajn test. Takže jsme vlastně dělal velmi o přání smrti, vlastně první čím se asi byl větším zapsal, jako asi možná Barbara, Zorokolo. A v Americe potom, že ty filmy s Charlesem, Nocem, přání smrti a tak dále, byl Bílý Bizon, takže v podstatě byl Taková lepší předzvěst bych řekl Canonu. A řekněme taková italská obdoba britského producenta Lou Grado, který dělal prostě z Obodního Británii. Původně již jsme viděli už tady v podcastu Brazilové. A on to dělal hodně víc. Takže v podstatě to vlastně byl jeden z těch lidí, kteří dělali sice americké filmy nebo filmy, které se zde jako americký, s americkými hvězdami, ale v podstatě financovaný většinou z Evropy. Že jo, no. A později třeba Barbara Conan s Arnoldem Schwarzeneggerem, Bordeaux Sonio, která se v Itálii točila. Nebo Dunu, Vydalíše. Dunu. Je to hodně. A Ragtime od Formana. Ale jako, jestli si někdo všímá, tak jenom hrozně málo si k tomu dělali vloženě kasový trháky, jo. Kolikrát je to třeba zrovna ta doma, to byly vloženě propadáky, ani ten jeho King Kong nebyl kdo ví jak úspěšný. Jo, tady si člověk říká, kde on vlastně na to ty prachy bral, no. Orka zabiják, tady to taky propadlo.
A mezi náma ta Duna Moon sama v sobě se těžko zpracovává jako film. Co se zpracovává? Ta Duna, že se jako těžko, že ty knížky jsou tak hodně neuchopitelný. No on si ten Lynch udělal takovou vlastní no. Právě jako, že celkově to, ten, tu knížku jako film je hodně těžký právě uchopit. Já jenom by to, abych od toho úplně neumluvil k Duně, tak jenomže asi je možný, že třeba točil nějaký filmy, který mu na to vydělali, na tyhle ty velkotrháky, jestli on neměl třeba prsty v nějakých italských komediích nebo něčem takovým, co za, sice se na to zapomnělo, ale lidi na to ve své době chodili třeba. Dva misionáře taky produkoval. To je pravda, dva misionáře se Spencerem a Jelen produkoval, to asi úspěch mělo, bych řekl, na to se asi chodilo. I když to je jeden z těch slabších filmů s nima, potom je možný, že tam měl nějaký daňový úlevy, že možná to v Itálii na to, nebo v Americe. Pochybuji, myslím si, že tenkrát ještě asi neplatil ten zákon o tom, že se daň, že Američané daní výdělky z cizí země, jak tam, tak v Americe. Takže je docela dobře možný, že díky nějakým daňovým úlevám, nějaký takový polišárna se na to ty peníze asi možná sešly. Danějí možná. Ono možná taky v tom hrálo to, že měl nějaký slovo, který dokázal ukecat prostě ty největší hvězdy, aby mu hráli v nějakým atraktivním tématu a spousta lidí na to ty peníze prostě dala, protože věřila tomu, že takový film přece musí uspět. To, že se na to pak nechodilo, to je druhá věc. Jo. Takže, ale zase nevím, co všechno byly přímo propadáky a co jenom jako zklamalo, ale něco si to přece jenom vydělalo, že jo. Barbar Cohen měl v podstatě dvě pokračování třeba. A ve stejném roce hned asi tři italské vykrádačky. Niž jedna si myslím, že je lepší než ten původní film, ty další si neviděl. Ale Barbar Cohen sám o sobě je kult. No, tak to začíná od těch knih od Howarda, nebo jak se jmenoval Howard. No. Jo. Takže já si nějak nevybavuju, co potom dělal ještě v těch osmdesátkách, tam nějak po Konanovi, Robinsoně. A nikom žije. Mám pocit, že on jako nejvyložený v tom. Ono to myslím krachlo, pak založil jinou společnost. Dal už právě taky nevím, co s ním bylo. On jako nejel v takových těch filmech, jako že, protože druhá půlka 80. člověku až připadá, že v podstatě z nějakého důvodu těma svýma šílenýma šrotama nastavili laťku Golem s Globusem v Americe a všechny studia se jí snažili nějakým způsobem vyrovnat. Takže třeba Tango a Cash je film od Warneru, ale člověk má pocit, že kdyby tam na začátku bylo to logo, jak zapadli do sebe, tak by se to vůbec nedivil. Jo, takže a filmy, co dělal Joel Silver, jsou o něco lepší, ale jako taky tam hlavně, aby to tam buchalo a aby hlavní roli byl někdo, kdo má šílený spaly a tohle. Takže a v tomhle to myslím, tam na začátku těch měsíce to jméno toho Lordy se úplně asi není. No. Já si teď nejsem jistý, jestli... Ne. Špinavou dohodu. Myslím, produkoval. Jo, to je pravda. A to bylo, to právě dokonce napsali tam, když vidíš úvodní titulky, tak jsou tam jména Ruchel Vincenzoni a Sergio Donati, což byli lidi, kteří v 60. letech psali filmy jako Hodný zdi a Škrý, tenkrát na západě. A pro pár dolarů, a tyhle ty westerny, takže jsem si tak říkal, jestli to nebyl původně nějaký scénář pro nějakou italskou kriminálku, který koupili a přenesli do Ameriky, jo. Na druhou stranu, on ten film je tak divný, že... Těžko říct. Jako v Itálii by zase nebyla scéna, nebyl by tam Arnold, ale byla by tam scéna, jak sedne do auta, pustí na hlas I can get no satisfaction, jede a střílí takhle samopalem pískovně. To je taky jediný kvůličnému. No, asi. Ještě jak po něm ta řecká hodí ten dort. A to jsou taky jediný věci, co si z toho pamatuju. No, tak. Já nevím, co bychom ještě řekli k tomu filmu, co jsme viděli. Ke King Kongu je přímo, no. Co třeba nějaký shrnutí dojme? My jsme to věci viděli poprvé. Tuto verzi rozhodně.
Já jsem ani neviděl žádnou jinou, když nepočítám King Homera, no. No, právě, proto říkám v tu verzi. Já jsem se, kdy jsi viděl nějaký King Kong, už jsi z toho... Já si pamatuju, že něco na nově bylo, rozhodně, ne, to ale... To v televizi. Ale jako, že bych toho viděl celý a takhle to vůbec pamatuju ne. Pamatuju si jenom, že tam byla jiná budova na konci. No to je právě, to je k tomu filmu, to jsme chtěli zmínit. Teď v tom filmu, já si myslím, že díky tomu, co teď řeknu, se nikdy do Ameriky nepodívám. Tady jsme způsobem chtěli nechtěli, bylo přesně vidět návod na to, proč dvojčata vydá z toho září 2001 spadly. Protože nevylez na Empire State Building jako vždy, ale vylez na dvojčata a schazoval tam letadla na ty dvojčata, tudíž jasný návod a... To bylo jasná věc. A můžu si za to sami. Tomek jenom vylezl, přeskočil z jednoho na druhý. No, no to, no, to je taky popisuje událost. Jasnovědecký nebo návod? To se... Ale jako nejvíc připadá, že to blíž bylo v doteku Meduzy, který jsme už dělali někdy z kraje, jak on vlastně tu telekinezí navedl ty letadla přímo na ty mrakodrapy, že jo. Takže... A... A to, že už v 70. se jako filmaři snažili udělat nějaký jako návod, hele. Ty jo, ty to je 70. No, takže to jim jenom taky. Telekinezí na... No, on přece, viděl to, jsem to? Jo, to bylo jo. Jak Richard Burton, jak mě vysněl nějaký speciální schopnosti, vysílal ty vlny a dokázal třeba něco rozpohybovat tím, že se na to soustředil, jo, to, nebo, jo. Nebo právě navést letadla, zbořit barák, jo, a nepřimět někoho. Já jsem to asi zapomněl. Je to dlouho, to byl jeden z prvních dílů. To si nespomínám. Jeden z 5 let, no. No, už je to dlouho, no. Jako za